Nový rok 2023 se s ničím nepáře a hned v lednu nám servíruje skvělé herní novinky. Tady je čerstvý přehled toho, co nás tento měsíc čeká. Populární anime a manga série One Piece oslaví v roce 2023 své 25. narozeniny a jak lépe by si toto výročí mohla připomenout než dalším námořním dobrodružstvím s kompletní posádkou. One Piece Odyssey je tahová RPG, ve které se stanete hlavou celého gangu Straw Hat, usilujícího o znovu získání ztracené moci. Výrazně přepracované postavy, lokace a charakteristické pohyby aktuální fanoušky série nadchnou, ale hra toho nabídne spoustu i nově příchozím hráčům, kteří se budou muset popasovat se slastmi i strastmi pirátského života. Odyssey vyplouvá 13. ledna, ale pokud se zkrátka nemůžete dočkat anime ve stylu One Piece, pak vězte, že v knihovně Xbox Game Passu je příhodně zakotven titul One Piece Pirate Warriors 4. Pokud jste sáhli po hře Persona 5 Royal hned, jak se loni v říjnu objevila v Xbox Game Passu, pak existuje slušná šance, že jste stále v zajetí jejího kouzla, objevujete tajemství a plníte vedlejší questy. A protože Persona 3 a 4 se už od 19. ledna také chystají do Game Passu, nečekejte, že se v dohledné době z tohoto okouzlení vymaníte. V každé z těchto her se skupina různými problémy zatížených středoškoláků vydává do světa podvědomí, aby zde sváděla bitvy s temnými silami trápícími jejich kamarády a spolužáky. A protože jde o anime hry, můžete očekávat, že tyhle bitvy se odehrávají ve spektakulárním stylu, který vizuálně ještě lépe vynikne díky optimalizaci pro Xbox Series X a S. Pokud si tedy myslíte, že máte v roce 2023 ještě pár volných hodin, připravte se na návrat do temného světa Persony. Colossal Cave je další hrou s příjemnou retro atmosférou, která nabízí klasickou textovou adventuru transformovanou v kompletní 3D svět. Co leží uvnitř tohoto jeskynního labirintu? Nelineární systém objevování ve hře vám umožňuje volně bloumat od jeskyně k jeskyni, odkrývat tajemství a objevovat nádherná panoramata. Pro zkoumání máte k dispozici 15 charakteristických oblastí, kde kromě jiného čekají náročné puzzle na ty, kdo jsou odhodláni objevit vše, co jeskyně ukrývají. Při tak ohromné množství ukrytých záhad je Colossal Cave typem hry, kterou můžete hrát pořád dokola a neustále nacházet v temných koutech jeskyní při každé výpravě do jejich hlubin něco nového. Členové Game Passu pro Xbox a PC, kteří se těší na první velkou novinku v den vydání, se dočkají při premiéře hry Monster Hunter Rise vycházející 20. ledna. Jak už asi některé otevřenější hlavy mezi vámi tuší, Monster Hunter je ohledání a lovení gigantických monster a čím větší potvoru ulovíte, tím větší loot seberete, což vám dále umožní vykraftit si hustější výstroj a výzbroj a tím pádem jít po krku ještě větším potvorám. Díky malamutům, na kterých můžete jezdit, a šikovnému novému nástroji zvanému Wirebug, umožňujícímu zdolávat zdi a vznášet se do vzduchu, je teď přesun mezi jednotlivými lovy jednodušší a zábavnější než kdy dřív. O pár dní později se o naší pozornost začne ucházet fantastická akční RPG Risen. Risen, kultovní hit z roku 2009, se odehrává na vulkanickém ostrově, z jehož povrchu se vynořily prastaré chrámy chrlící odporná monstra. A jak už to v takových případech bývá, jste jediní, kdo na ostrově zůstal, aby s tím bincem udělal pořádek. V téhle drsné adventuře, kombinující prvky boje sečnými zbraněmi, holemi a větším než malým množství magie, dostanete k dispozici vše, co je potřeba ke zrození hrdiny, který může tento temný svět spasit. Pokud u hraní Dead Space sem tam zakřičíte leknutím, nestyďte se za to. Tahle oceňovaná a drsná hororová klasika využije maximální výkon Xboxu Series XS k tomu, aby vám nabídla nádherně vykreslené peklo ve třelci zamořené vesmírné lodi, které nemá jinde obdoby. Ale nenechte se mýlit, nejde tu jen o nový slušivý next-genový kabát hry, ta je totiž kompletně přepracovaná, doplněná o nové herní mechaniky a redesignované vizuální prvky a zbavená nahrávacích obrazů. Takže jediné, co vás bude vyrušovat, budou odporné stvůry, podnikající překvapivé útoky z temných zákoutí. Na samém konci měsíce pak mohou konzoloví hráči začít vládnout stejně jako jejich spojenci na PC v Age of Empires 2 Definitive Edition, která se objeví v Xbox Game Passu. Tahle legendární real-timeová strategie je kompletně přepracovaná pro konzolové prostředí a disponuje na míru přizpůsobeným uživatelským rozhraním a ovládacím schématem, díky kterým bude kontrola vašeho impéria snadná a přesná i s ovladačem. A ti, kdo by si chtěli vychutnat tradiční PCčkový feel hry i na konzoli, mohou využít použít plnou podporu pro ovládání klávesnicí a myší. Age of Empires 2 vstoupí do Xbox Game Passu 31. ledna, přičemž krátce na to bude následovat Age of Empires 4. Dragon Ball Z Kakarot pro Xbox Series X a S dostane 13. ledna pořádnou dávku steroidů. Pro aktuální majitele hry bude k dispozici ve formě bezplatného upgradeu a napumpuje Kakarot rychlejšími načítacími časy, abyste se mohli dostat rychleji do akce, kde budete mydlit protivníky na úbočích hor v sametově hladkých 60 fps. Vesmírný horor, lov na monstra nebo záplava anime dobrodružství. Podle nás to není na začátek roku 2023 vůbec špatná nabídka, co říkáte? V komentářích pod videem nám klidně dejte vědět, na kterou z nadcházejících her se těšíte vy osobně. A jako vždy neuškodí, když nás podpoříte lajkem, odběrem nebo klikem na ikonu zvonku k odběru upozornění na nové epizody našeho pořadu. Mějte se fajn!